Častým dotazem stavebníků je obava, zda náhodná jiskra z komínu nemůže střechu pokrytou asfaltovým střešním šindelem od společnosti IKO nějak poškodit nebo dokonce zapálit. Položili jsme na šindele rozhavený kus dřeva, který snadno zapálil na střeše noviny. S šindeli se v našem testu nic nestalo a jiskry z komínu se tak rozhodně bát nemusíte.